Ahoj, vítám vás na kanále Světy, Tety, Jety. Jsem tady zase a dneska jsem tu s tím, co jsem vám slíbila, že budu vyprávět duchařský příběhy, které se mně staly. Ony vlastně byly jenom takové dvě věci, co se mně staly, ale staly se. No, já vlastně nevím. Možná, jako znáte toto pochybování, nevím, co jsem viděla jsem to, jsem přesvědčena, že jsem to viděla, mohlo to být, nemuselo to být. A navíc mně se ten první stal, když mi bylo asi 6 nebo 7 let. A bylo to u babičky v baráku. Já jsem jezdila každý prázdniny, skoro často o víkendech k babičce do jejího domu a ten dům jsem měla velice ráda. On měl i krásnou zahradu, kterou jsem taky milovala a ten dům na mě působil tak přátelsky, já nevím, milé, panovala tam ta láska, takový to pohodlí, taková ta atmosféra pěkná, takže to jsem absolutně zbožňovala, ale vždycky večer se to změnilo. Já nevím proč, neměla jsem v tom domě ráda večery. Prostě pro mě byly plný zvuků a plný taky tajemných stínů a zákoutí. A prostě on to byl hodně starý dům, jo, takže já jsem prostě ty večery neměla ráda. A navíc ještě my jsme museli chodit spát do patra, kde byly 2 ložnice, dole v přízemí byla kuchyň a obývák, tam většinou vždycky koukali na televizi moje rodiče, že jo, babička. A nahoře byly 2 ložnice, v té jedné jsme spali my a ta ložnice byla průchozí do druhé ložnice, kde pak spávala babička, anebo když přijeli moje rodiče na víkend, tak spali oni tam. A já do dneška prostě to vidím před očima, jak jsme večer tam s bráškou spali. Brácha už spal, já nemohla usnout. V tom pokoji praskalo dříví v kamnech, protože tam byly takový ty kamínka, aby tam bylo teplo, tenkrát se to tam jinak nevytápělo, než tady těma kamnama. A najednou já jsem ve dveřích v průchodu do toho druhého pokoje uviděla člověka. Stál tam muž a koukal na mě, byl celý v tmavém obleku a díval se na mě. Vím, do dneška to cítím, jo, do dneška. A už je to strašně moc let, že jo, vlastně 50 let. A já do dneška cítím jako ten pohled, ten prostě, že na mě koukal a jsem si jistá, že jsem si to nevymyslela, ale zase na druhou stranu znáte to, ty pochybnosti a tady to. Vím, že jsem začala hysterčit, že jsem vylítla z té postele, začala jsem volat, protože my jsme nesměli chodit dolů, takže jsem z těch schodů dolů začala volat rodiče a babičku a tady to. Ty teda se přihnali, já jsem jí řekla, co jsem tam viděla, že jsem tam viděla, že tam někdo byl, že tam byl pán, že tam byl nějaký bubák, prostě takhle. No šíleně jsem prostě z toho byla úplně vytřepaná, no co rodiče, že jo, ty to tam prohlídli, řekli mi, že tam nikdo není, snažili se mě uchlácholit, že se mi to zdálo, že jsem si to jenom vymyslela, že tam opravdu nikdo jiný není, že za chvilku, až skončí film, půjdou taky spát a že prostě v pohodě. No, já jsem v pohodě nebyla, oni odešli, dlouho mi trvalo, než jsem teda usnula, ale pak jsem usnula. A já nevím, mohli byste si asi říct, zapracovala opravdu nějaká dětská fantazie, nebo prostě, že jo, ty dětský bludy, já nevím. Já jsem se potom o několik let později, to už mi bylo asi 14, 16, puberta jsem byla, tak jsem se dozvěděla, že v tom pokoji zemřel můj děda, který tam dlouhodobě marodil a byl uvázaný na lůžko, nebo připoutaný na lůžko, ne, že by byl přivázaný, ale prostě jako se to říká, že musel ležet, protože byl slabý, měl rakovinu, měl bolesti a prostě v tom pokoji zemřel. A já jsem si to tak nějak spojila, říkám, že to mohlo být ono, jo. A oni mi říkají, no jo, tak to, protože si věděla, že ten děda tam umřel, ale já říkám, že ne, že prostě tohle se mi stalo, že mi bylo 6 let a o tom dědovi jsem se to dozvěděla, až když jsem byla teda v té pubertě. A navíc já jsem nebyla první, kdo tam něco podobného zažil, jo. Já si pamatuju, když babička vyprávěla, protože my jsme si ji vždycky ptali, babičko, proč ty jsi se nikdy nevdala? Byla to pěkná ženská, prostě děda umřel, když ona byla mladá, ona se nikdy nevdala. A ona mi řekla, že se jednou v noci probudila a ona měla v té ložnici takový stolek s 2 židlema, na něm byla šachovnice. A říkala mi, že viděla u toho stolku toho dědu hrát šachy s mým strejdou a že prostě děda jí řekl, že na ní počká nebo něco takového.
Takže babička už, byť o ní byl zájem, prostě tak už se nikdy nevdala a prostě tvrdila, že se jí tohle stalo. No, co se toho domu týče, tak vlastně dneska tam bydlí teta a oni občas se tam dějou podivné věci, jako takový to klasika, jo, že jim tam padají obrazy, anebo jsou věci jinde, než byly. A dokonce poslední zážitek, co před pár lety teta vyprávěla, teď nevím, protože s nima nejsem ve styku, ale před pár lety vyprávěla, jak večer šli ze strejdou spát a najednou slyšeli pískat konvici a v tom polospánku teta říká strejdovi, ty jsi zapomněl vypnout konvici, jako chtěl si vařit kafe nebo čaj, já nevím. Až posledně si uvědomili, že oni žádnou takovou konvici, co by pískala s tím pískadlem, jak se nasazovalo jaký to pískadlo, vlastně nemají, že oni mají klasickou, jakože, že jo, konvici na elektriku. A než teda se šli dolů se podívat, tak ten zvuk ustal a prostě bylo ticho popěšení. Jo. Takže v tom domě jako se dějou taky podivné věci. Ono se totiž říká, že takhle, moje babička jak k tomu domu přišla, bylo to po válce, když tam odsud byli odsunuti sudetští Němci. A tenkrát babička přišla s tím, že mi teda vyprávěla, že oni tenkrát ten dům byli tak, že prostě v tom pohraničí si mohli vybrat jakýkoliv dům, přišli do toho městečka, mohli si vybrat jakýkoliv dům a mohli se v něm usadit. Že to byly prostě domy po těch sudetských Němcích. A babička mi vyprávěla, že kdysi teda už byli v tom domě, že se tam tak nějak zařizovali a tady to, když tam přišla nějaká Němka, taková stará, menší usůbka, a něco chtěla z toho domu. Babička jí samozřejmě řekla, že ne, že tam jako jí nic nedá, že tam teď bydlí oni. A ta babička, ta Němka, ten dům prý údajně proklela nebo jako vyřkla něco takového nepěkného, jak se to říká, takže prý něco takhle. Ale jak říkám, jo, já všechno beru tak jako ne s respektem, jako to jsem teď řekla blbě, jak říkám dneska, já jsem šílená s tím vypadá, prostě s rezervou to beru, protože, jak jsem říkala, lidi buď na duchy věří, nebo nevěří, anebo jsou takový, že si říkají možná. A mezi ty možná patřím já, jo. Ale říkám, do dneška mám to tak strašně silný zážitek z toho, co jsem viděla mezi těma dveřma, že prostě na to pořád myslím. No a druhý zážitek, ten se mi stál, je to asi 7 let zpátky, kdy jsem měla takový nějaký jako, já nevím, depky nebo takový prostě blbý nálady a taky zdálo se mi, že ten život je úplně marný a že už mi nebaví ani žít a takovýhle. A tenkrát jsem se dívala v televizi na o takových lovcích duchů, jako seriál nebo pořad, kde oni nahrávali zvuky těch mrtvých. Tak já jsem se rozhodla, že jsem si říkala, jsem si vzala kazetový magneťák večer, dal jsem tam tu kazetu, zapálila jsem svíčku a poprosila jsem babičku, jestli by mi nedala nějakou radu, jestli by mi něco na ten magneťák neřekla a šla jsem normálně spát. Samozřejmě ráno kazeta přetočená, že jo, tak jsem šup, přetočila jsem si to celý zpátky a asi v polovině kazety jsem uslyšela zastřený hlas, opravdu takový zastřený tajemný hlas, nebo tajemný, já nevím, ale nebylo mu vůbec rozumět, jo. To bylo něco takového, no. Jo, a já jsem si říkala, co mi to chce říct, jako, když jsem přemýšlela, že to vemu do rádia, kde jsem měla kamaráda, že mi to tam pustí, oni tam mají různý taky ty mašinky, kde to můžou vyčistit ten zvuk nebo tak, ale pak jsem se řekla, ne, neudělám to, protože by se mi třeba smáli a řekli by, že prostě jsem blázen a pardon, a ne, prostě jako asi nechtěla jsem se prostě strapňovat. Takže dlouho jsem tu kazetu měla, teď už ani nevím, kde je, prostě někam se zatoulala, ale dlouho jsem ji měla, čas od času jsem si to přehrála, že jsem se snažila a tak jsem si jako vyfantazírovala vždycky, co tam asi říká, ale opravdu do dneška nevím, jestli to byla babička, ale byla vlastně, oni ty věty byly asi 3, jo. 3, takže to nemohlo být, já jsem přemýšlela, jestli to nemohl být nějaký zvuk zvenčí, nebo jestli se nepromluvila ze spaní, ale ono to bylo opravdu takový, jak když to jde z nějaký hlubiny, nebo z nějaký dálky, nebo něco prostě tak zvláštní to bylo, jo. Takže to byl můj takovej druhý, jako co se mi stalo, nebo prostě co jsem zažila.
Hele, jestli vy někdo máte nějakou zkušenost, tak mi klidně tady o tom dejte vědět, protože já se o tohle to docela dost zajímám, i když teď už méně než dřív. Dřív jsem se o to zajímala, dřív jsem si myslela, jako, že já mám nějaký takový to nadání, jako jo, ale nemám prd, teda mám prd. Takže jako ne, ale prostě zajímá mě to. Já si ráda o tomhle tom čtu, jak už jsem vám o tom minule mluvila a prostě zajímá mě to. Takže pokud říkám, máte někdo něco jste zažil, klidně mi dejte vědět. Jestli věříte nebo nevěříte tady v tyhle ty věci, a nebo říkám, někdy se vám zdá, že něco vidíte, pak to nevidíte, nebo že něco vyfotíte a ono je tam něco, co by tam být nemělo. To prostě se stává, tady to je spoustu. Takže já říkám, já věřím na něco mezi nebem a zemí, ale neumím to konkrétně pomenovat a nevím, jak bych se k tomu jako postavila, jo, zatím jako, říkám, jsem v tom možná a říkám, a tenhle zážitek mám a prostě kdybyste se mnou mě dali smyčku na krk a chtěli mě pověsit, tak mi to nevyvrátíte, jako že se mi to nestalo, jo, ale říkám, nemůžu to podepsat krví, jo, prostě nevím. Takže prostě tohle to byly tyhle moje zážitky a vím, že jsme si povídali s více lidma o těch různých tajemných a každému se něco stalo a každý třeba něco zažil. Někdo je si sebejistý, takový ty lidi, co říkají, já na tohle mám talent, já si dokážu povídat s těma mrtvejma, jo. Já nevím, no. Já jsem k tomu trošku skeptická. Já neříkám, že no dobře, zůstanu toho možná, jo. No, takže já bych to asi tímhle s tím dneska ukončila, pak si uděláme takový jako strašlivější, ne, jak to říct, strašidelnější, uděláme si takový strašidelnější pořad o dušičkách, protože to bude takový jakože tajemnější a to já vám budu vyprávět příběhy jiných lidí, co mi třeba řekli, nebo co se jim stalo. Nebudu je jmenovat, jenom řeknu takový ty a bude to takový nabitý, protože já říkám, trošičku skloubím ten Halloween s těma dušičkama, protože já říkám, mám ráda i ten Halloween, líbí se mi, baví mě, takže na něm nevidím nic špatného, je to keltský svátek, my jsme z části keltové, byť se říká Slovani, ale z 1/3 jsme keltové, takže je to vlastně trošičku i náš svátek, ale nám patří, jak říkám, ty dušičky. Takže se zase sejdeme, povíme si a já budu ráda, pokud někdo trošičku mě podpoříte to sledování nějakým tím lajčičkem, protože ne, zatím to nejde to. Já nevím, asi ještě já musím najít nějaký ten styl, já jsem teď konce ještě nudná a nezáživná a nebavím a taky co si budeme povídat, ten výzor, že jo, taky není úplně, ale prostě já jsem, jaká jsem a prostě a taková budu. Já vlastně jsem ten kanál původně zamýšlela tím, že to bude takový ten, že si budeme povídat a jo, to říkám, pokud to půjde, tak budem o tom, když má někdo nějaký trápení a je sám a my se to tady budeme moc probrat, protože spousta lidí je třeba v situacích, ze kterých neví, jak ven, já jsem v nich byla taky. Já, když někomu vyprávím svůj životní příběh, nikdo mi ho nevěří, jak jsem tohle všechno mohla přežít. A přežila jsem to a budu přežívat dál, ať se mi stane cokoliv. Vím si v určitých věcích třeba už i rady, nebo vím, že prostě, a taky jsem byla v beznadějných, taky jsem přemýšlela, že to skončím, že prostě mě už na tomhle světě to nebaví. A vím, že spousta lidí je v takovýchhle situacích a prostě není nikoho, kdo by jim pomohl, protože lidi rádi tady takovýchhle lidí odvracejí tváře. Oni vidí třeba, že ten člověk je utrápený, že něco není v pořádku, ale málo kdo vám podá tu pomocnou ruku. A teď po toho jsem tady já. Pokud někdo máte nějaký trápení, nevíte si rady, hele, jsem tady já, dejte mi vědět, proberem to, já nevím, budeme třeba vědět, na koho se obrátit, co udělat, jako jo, vůbec není problém, říkám, jsem tady, popíšeme si, klidně si i zavoláme, je mi to fuk, ale hele, všechno se dá zvládnout, i když si myslíš, že je úplně situace úplně, tak ne, dá se to, jo. Já třeba dlouho jsem prostě trpěla něco, co jsem trpět neměla. Jo, jenom proto, že jsem neměla kam jít, neměla jsem se kam odstěhovat. Je fakt, že vždycky se našel někdo, kdo mi tu pomocnou ruku podal, anebo prostě mě nakop nějak. A takový člověk chci být pro vás já. Prostě pokud nevíte, kudy kam, nevzdávejte to. Jestli se na vás vykašlala rodina, vykašlali se na vás všichni kamarádi, hele, jsem tady já, dejte mi vědět. A nějak to zvládneme spolu. Zavolejte, nebo tak
zavolejte, ne, napište, zavolat si pak můžeme až později. Mějte se zatím fajn, nevzdávejte to a hlavně usmívejte se, i když je všechno v čudu. Ten úsměv je zázračný. Tak se mějte, ahoj.